Vítejte u našich postních videí. Tada! První téma je Černá neděle. Ale proč? Co je to vlastně postní doba? Postní doba začíná na popeleční středu. Letos byla 17. února, ale moc si na to nezvykejte. Každý rok to je jinak. Chcete vědět, jak to funguje? Tak to není smyslem tohoto videa. Postní doba trvá 40 dní a končí vzkříšením Ježíše Krista na Bílou sobotu 3. dubna. Jaký je smysl postní doby? Obrátit se k Bohu. Změnit svůj život. Seberealizace. Plně dorůst k plnosti lidství. Pust není jen o odříkání jídla. Mňamka. Bičování. Klečení na hrachu. Ale i o radosti. Zkusil jsi se už otužovat? Smát se na lidi na ulici s rouškou? Nebo se zamyslet nad tím, jak pomoci planetě? Možností, jak prožít půst, je spousta. Tvoji fantazii se meze nekladou. No a s takovouhle přípravou můžeš skočit do postní doby hned na černou neděli. Hop, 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 hopity hop! Černá neděle je první postní neděle po popeleční středě. Uvádí se slovy: bude ke mně volat a já ho vyslyším. Dobrý den, já bych tě rád upozornil, že latinsky se to řekne invocavit me et ego exaudiam e. A teď trochu temna. Proč se jí říkalo černá? Tak zaprvé, odkládaly se pestré oděvy ze smutku a ze smrti Ježíše Krista. No a za druhé, černá je praktická barva. Přitahuje teplo, světlo a taky muži. A některé i ze štíhluchy. No a teď tu máme výzvu pro tebe. Pojď do ní s námi, protože nebudeš litovat. Máme tu pro tebe pár bodíků. Tak zaprvé, dojdi do svého pokoje. Otevři svoji skříň, pozor, svoji. Vyřaď oblečení, které si už dlouho nenosil. Vím, že ti to bude zpočátku lámat srdce, ale s námi to zvládneš. Barevné oblečení strč dozadu do skříně a tam ho nech až do vzkříšení. Vyřazené oblečení dej do pytle, no a pytel odnes na charitu nebo do kontejneru na odložené šatstvo. Bojíš se, že tě pokaká beránek, když už si dal všechny svoje krásné šaty na charitu? Neboj, můžeš si koupit nové a krásnější. No, a už je konec. Takže díky za zhlédnutí, nějaký ten like, sdílení, že jo. Koukni na náš Facebook, na Instač a budeme se těšit u dalšího videa.